Sám se kopal ten oblek, to, co drží v ruce, a toto, padak. Padak nestal velo. No jsem to. Hej. Ty káva, kámo, kde ti nalali, ti nalali teda barcetos. Kedy? A káno. Takže pojdeš do Medaholu nebo co? No, man hin. Aha. A kada, po čanu, kada je čanu, no, cábe su mi. Čanu? Da, challenge. Ja, challenge. To vyhraje, komu by darla dzešecko dalo? Ta ten vyhraje, jo. Aha. Ale bacha, jak, ten jeden hráč tam je, ten není s náma. Je no kada Markus? Hej, je tam. A tu kaj sa? Tak já jsem tam, ne? Já jsem ještě v, na tyto tavus. Ale někoho slyším. Sám vore pistole. Hej. Bude challenge, kýmys. Tak ten hráč, on není s náma, ti to říkám. Já nevím, on není s náma. On už udělal tam, jak jsme už to. Jo, už aby nebyl s náma. A ty ho vidíš? Tu máš un... Já pro Markus té party. Na Mark... na Markus? Na Markovo, jo? Aha. Dobre, no. Tamhle je, tamhle je. Murdo, murdo. Kedy ty zase je. Je ty kerole. Ale... Kerdol. Ne, však je za náma more. Joj. Ne, to nejsi ty, pojď, to je Marek. Řekni Marko, jak mi pomůže, on je tady. Já Marku pomožu musky. No, jsem mrtvej. Máme teda na Markovou party, jo? A nebo mám ho pozvat? Bojí. Počkej no, tak ale počkej, já pojím zabiju a pak tebe pozvu. Můžem. A to je čudák ty vole, ani nepočkal. Palku, palku jinu, palku. Da tu? Nemore. On je tady. No ty vole. Joj. Já chci ty vole zabít.
Не мурдалос. Але море не, ані не почка, аби за тебе збрання. Як кощу. Так. Такай гелял. Мангеле Маркус Намдар поки раз. Да, е. Ей. Ty vole, jako mám ty vole zabít sniperem, tomu nechápu. Jo, tak... Oni bez nás si kábelka i víno, ej. No, ty vole. Jem na džakody, lepíš to lízvary katara džakody, já mám darus. Hej. Počkej, musím najít zbraň. Ježiš. Aj si já lama, aj si já je lama. Ale nezabij mě, hej. Jo, já nic zbraň jsem nenašel. Zbraň. More, stalo se asi jednu hru. Taký velký software to ty vole mělo, že se neměl ani místo. Zabil si ho, jo? Já, aha. Tam máš ho v rakovnici. Jako zku... Tak tam, já jsem se našel druhý v zbraně, nebo Fumi more zabil, ani nečekal. Nevím, tak kde je, musím, no, chci hledat. Mám co more kuda jinou? Co, já vím. Tu je Markus. Hej. Vole za kramundarza. Vole skupíš to nevíc. Ale já ho nevidím, ale. Nebo Marek je se mnou. Mám ti říkat, kam se schová Marek? Džánová. Da tu? Co? Da tu kada? Kde? Já tě nevidím. Tak kaj tu mi doma? Já nevypijem, máme všaky stejný z obleky. Ej ne. Da tu no. Přísám ty vole, já tě nevidím. Ne, ne, to jsem já, to jsem já. Murdar, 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 murdar. Na ty zmrdé nevyjebany. O, oh, pro, o, oh, o, oh, o, oh, počkej, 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 já mu vrátím toto. To je Markovu. Hapka de hinu, avar, davar, de, pala ruke. Paku, aku, kade avu, a uđer. Če uđer, kade i vavelu, a uđer. Nemo oki kuli. Aj, dna. No, on je s tebou, řekni mi, kde je. Užer, nikam to je. Na, nemám čas. Ne? Udělal left, jo. Jako z tvojího toho.
Možno. Aha, to kdo to střílí, kdo to střílí? Aha, ty jsi zabil Marka? Jo, je palačinku, co zůstalo. Nemá ble! Tu je lovo na boja nálezky. Počkej, asi jo, já nevím. Kde umřu? Tady ne. Tady umřu, ne? Shotgun! Jsem mu to vrátil. Jsem mu to vrátil. Dýlačke pály! Jsem dýlačke pály, ona byla. Vylinker tu, vylinker, a my jen rozky z té toho. I got him, já levosti. Da tu? Co? Tu Markus. Tak jdu mu ukradl zbraně, ne? Ne, tato je jo, tato je má na koho střílíš, sačku. Markus má nebo. Joj. Má jen tři. Jaj. Les, jen jedna, ne? Kdo? Ale Markus. Asi. A kde je? Tamhle je, už ho vidím, už ho vidím. Jsem ho zabil. Aha. Na, měl jsi mu dardem cítit. Já. Na tu? Já jsem tomu, ne, co jsem tako stavil. Na tu, kada? Co? Na, mám, kde ne. Já. Aha, tak na vás skokám, jak strují to. Spiderman. Spiderman. Ne, to jsem já. Jo. Joj. Ninguém. É, depois eu passo, passo tudo. Yes? Alô? Here. Tá tu, cuida. Jo, to jsem já. A tamhle, tamhle. É murda, gente, até Alexir. Ne, já už jsem ho vypopravil. Jen tu palo sniper prostě. Nebylo, věma. Počkej, já jim zabiju. Vem koda, berilla. Kaj jim? Já nevím. A oni to... Aha, tom baraku je. Počkej, já zkusím zabít. Ale já nevím, kde nemůžu ho najít, nebo tady stavil. A tamhle jo. Prehrají novou mrkvičinu. Ty to je přes garvláka, bro. No ty vole. Dárdě. Hej, zabil mě.